Ahoj, já jsem Víty a vítám vás u mého prvního videa na tomto kanále. V tomto videu budu dělat, doufám, nesmrtelný ekosystém. Jako první jsem se vydal ven nasbírat všechno potřebné. Shadow turns to sun rays, and on we'll go through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Jelikož se nechci ušpinit svůj nový stůl, tak jsem použil sáček do koše. Jako první v brstvu jsem dal na dno písek, protože jsem nesehnal uhlí. Pak jsem dal na dno síťku. Pak jsem nasypal hlínu. V té hlíně jsem našel žížalu. Pracovní jméno jsme jí dali Božena. Pak jsem tam dal mech, kameny a kytku. A nakonec jsem to postříkal vodou. Jako víčko jsem použil sáček, který jsem upevnil pomocí gumičky mé sestry. A takhle jsem si vyrobil svůj první ekosystém. Jelikož jste toto video dokoukali až do konce, tak si myslím, že se vám líbilo. Proto budu rád za podporu formou lajku, odběru, komentáře či sdílení. Toto je ode mě dneska všechno a budu se těšit zase příště.